Krásné dopoledne, milé dámy, krásné dopoledne i pán, pánové, já vás vítám tady na brněnském Masarykově okruhu a také u naší čerpací stanice společnosti Shell. Za několik málo okamžiků, za pár minutek, se stanete svědky velkého překvapení. A možná zdůrazním to slovo velkého, protože už za chvilku před vámi bude odhalen velice unikátní vůz, je zatím schovaný pod červenou plachtou. Já na něj prozradím jedinou věc zatím, a to je to, že byl vyroben v České republice. Takže o to je to unikátnější. Ale víc už vám opravdu neřeknu, abyste se měli na co těšit, abyste měli o čem přemýšlet. Mou milou povinností v této chvíli totiž přivítat mezi námi hlavního hostitele dnešní ojedinělé události. Dovolte mi tedy představit pana Petra Pražského, předsedu představenstva společnosti Shell Czech Republic AS a Kangro Chairmana Shellu pro Českou republiku a Slovensko, který je zároveň zodpovědný za provoz čerpacích stanic Shell v regionu střední a východní Evropy. Petře, dobrý den, máte se. Dobrý den, vítám vás tady v Brně na Masarykově okruhu, děkuju, že jste přijeli. Vím, že někteří z vás jste vážili dlouhou cestu až sem, ale uznejte, kam jinam jsme vás měli pozvat, když ne mezi tloucí motory, vílející pneumatiky, jásající fanoušky, mistry volantu, prostě tam, kde naše paliva, Shell V-Power jsou doma. No a proč zrovna dnes tady? Těch důvodů je víc. První důvod je ten, že Shell je hlavním dodavatelem paliva pro Superstar Series, a to znamená, že všechny vozy, které uvidíte kroužit tady na dráze dnes a zítra, jsou poháněny buď přímo palivem Shell V-Power, anebo jeho modifikací, drobnou modifikací pro závodní účely. O tom se ostatně dozvíte víc během dnešního dne. Druhým důvodem je, že součástí programu tohoto víkendu je Ferrari Challenge. A upřímně řečeno, umíte si představit po 60 letech technologické spolupráce Ferrari a Shellu, že by Shell nebylo tam, kde Ferrari závodí. Budete mít možnost podívat se do zázemí a podívat se, jak taková technologická spolupráce vypadá právě návštěvou během Ferrari Challenge. No a třetí důvod je tady právě za mnou pod plachtou a jak už bylo řečeno, dovezli jsme sem do Brna naprosto unikátní vůz. Vůz, který symbolizuje naší vášeň pro výkon, ale zároveň vášeň pro přesnost, spolehlivost a hlavně naší spolupráci s týmem Černého koně spínajícího se na rudé kapotě. Pojďme se podívat společně poprvé v České republice na vůz, který jste doteď mohli vidět z televize, případně ze zahraničních sportovních časopisů. Pojďme se na něj podívat společně. 16. milion právě dvou smena tím připravili projekt tohto vozidla a potom 10 dní týmto 16 milion trvalo tým zostavili priamo tento model Ferrari. Potom keď to fotografujete, možno môžete vyskúšať sa doňho posadiť. Naozaj tá vernosť tej kopy do takej miery, ako sa dala z Lego kociek napodobniť, je možno od inovatí, čo poznáte tento model z roku 2011, tak je to naozaj veľmi veľmi blízko vrátanie reklamných nápisov a napríklad aj vrátanie volantu. Do tohto monopostu v tomto momente pravdepodobne nenatankujete. Ale tak, ako povedal Petr Pražský, dnes po chvíľočku budete mať možnosť sa pozrieť do kuchyne týchto závodov, týchto pretekov, kde všetky paliva, ktoré sa dnes, teda tento víkend tu používajú, sú Shell paliva. Buď teda priamo Shell V-Power Nitro Plus, alebo ich závodná modifikácia. A možno vám bude teda celkom zaujímavé vidieť, ako sa s nimi pracuje, ako sa testuje ich kvalita, ako sa optimalizujú pre jednotlivé preteky. Takže prvom ďakujem za účasť. Možno vzniká otázka, prečo je to práve z kociek Lego.
a o tom budeme za chvilku mluvit, můj kolega z marketingu, Daniel Fujala, vám trošičku osvětlí ten druh, prečo Lego, prečo Ferrari, prečo spolupráce Lego, Ferrari a Shell. Děkujeme. Dobrý den, dámy a pánové. Tak kolegové vám představili něco unikátního, něco velkého, něco to vzniklo ze spojení tří velkých firm Shell, Ferrari a Lego. Nicméně to není jenom to, co vidíte, ale to ještě výrazně víc a je to unikátní série jenom pro Shell a jenom pro naše zákazníky, kterou tu představili, respektive kterou plánuje představit našim zákazníkům 3.6. na čerpacích stanicích Shell v České a Slovenské republice. Je to, co držím v ruce a je to tato sada, kterou zákazníci mohou začít sbírat od toho 3.6. a kolekci si doplňovat ještě i speciální figurkami minifigures. Vasada je unikátní právě v tom, že jsou speciálně dělané pro Shell, mají malé natahovací mikrovlny, které jsou opravdu natolik zvláštní, že nikdy lepší neudělal. Je to velmi jednoduché, jak tyhle modely může naši zákazníci svého natankování můžou získat další model, stačí to takový minimálně 20 litrů našeho paliva a můžou si model odnést v případě našeho doporučení natankování Shell Power Nitro Plus za 29 Kč. V případě, že natankují úsporné palivo Shell USA, mají možnost ten model získat za 55 Kč. Je to je celá řada ikonických vozů, jsou to závodní Ferrari modely, je tam ale i Scuderia Ferrari Track, kterým Monopost F1 150 je vozem na všechny závody. Takže série je pro vás tady k nahlédnutí, těšíme se, že budete jedním z prvních našich zákazníků, kteří přijdou na čerpací stanice, natankují naše výkonná paliva Shell Power Nitro Plus nebo naše úsporná paliva Shell Fuel a začnou sbírat tuto kolekci. Děkujeme za pozornost a momentálně si myslím, že může chvilku pokračovat focení.